Dobrý večer. Doufám, že už jsem trochu slyšet. Já bych vás rád přivítal za distribuční společnost Artcam na dnešní premiéře filmu Nevěstinec. Tak já bych krátce představila Rozkoš bez rizika. My jsme organizace, která poskytuje zdravotní, sociální a terapeutické služby ženám poskytujícím placené sexuální služby. Zastupuje organizace Lastrada Česká republika. Organizace Lastrada se zabývá problematikou prevence obchodování s lidmi. My na rozdíl od Rozkoše bez rizika, která poskytuje zdravotní a sociální služby ženám, které pracují v sexuálním průmyslu, pracujeme s těmi ženami, které byly k prostituci donuceny a pracovaly, aniž by dali k této práci souhlas. Dobrý večer, já tady zastupuji organizaci Gender Studies. My jsme nezisková organizace, která letos oslaví 20. narozeniny. Zabýváme se převážně rovnými příležitostmi žen a mužů, feminismem, ale také postavením žen ve společnosti obecně. Nás by zajímalo, proč jste si to téma prostituce pro téma vašeho filmu vybral. Alors, en fait, c'est plus, dans un premier temps, je crois que c'est plus la maison close qui m'a intéressé que la prostitution en soi, c'est-à-dire la maison close comme lieu, comme institution, comme fonctionnement, et d'essayer de voir comment ça marchait. Takže myslím, že ještě víc než ta prostituce samotná mě zajímal ten Nevěstinec, ta budova vlastně uzavřená, to, jak to tam funguje a na to vlastně jsem se trochu zaměřil. Parce que c'est vrai que c'est un lieu qui a été énormément représenté en peinture, en littérature, mais ça a toujours été un point de vue extrêmement masculin. C'était des peintres, des écrivains qui les fréquentaient, qui revenaient chez eux pour écrire. Ale doposud to bylo vlastně místo, které bylo sice hodně prezentováno v malířství, v literatuře, ale vždycky z toho pohledu mužského. Byli to umělci, kteří do těch nevěstinců chodili a potom doma to místo vlastně reprodukovali ve svých malbách například. Et que globalement on sait comment vivaient ces femmes de 20h jusqu'à 2h du matin, mais on sait absolument pas entre 2h du matin et 20h et que moi ça m'a beaucoup intéressé. A vlastně my vůbec nevíme, jak ty ženy, víme, že jak žili od těch 8 hodin do 2 do rána, ale vlastně netušíme, co dělali bez zbytek toho svého. Et que donc j'ai commencé très vite à faire avant d'écrire à faire énormément de recherches documentaires à travers des livres de journalistes, à travers des archives de police, à travers des journaux intimes, à travers des lettres. A to mě velmi zajímalo, protože než jsem se pustil do toho filmu, tak jsem dělala velké rešerše, ať už z dopisů, ať už z intimních nějakých deníků nebo i z policejních zpráv. Et que plus j'avançais dans mes recherches, plus j'étais d'une part persuadé que c'était un vrai lieu pour le cinéma, et d'autre part, plus j'avançais, plus j'étais très très ému par ces femmes, et avec une grande empathie. A čím víc jsem v té své rešerši postupoval, tím víc jsem byl přesvědčen, že je to téma pro film, a tím víc mě vlastně zajímal to, co jsem četl, ten život těch žen. Et que les deux combinés m'ont convaincu que j'avais vraiment très envie de faire le film. A to mě přesvědčilo teda, že jsem opravdu měl chuť ten film natočit. Tak my děkujeme panu režisérovi, ještě bychom ho poprosili o jednu věc. Jeden z vás vyhraje CDčko se soundtrackem k filmu. Jako taková malá odměna za to čekání dnešní. Řada C se dadlo 10. Sedí tam, asi tam někdo sedí. Možná, že tam nesedíte, ale ten lísteček máte. Oh. Tak to je domluvený.